No. Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska je to video z World of Tanks společně s Bubblesem. Čus. A nebudu to nějak prodlužovat a jdeme do bitvy. Mezi tím, co se to bude načítat, což je rychlý, takže vám to nebudu stříhat. Mezi tím, co bychom řekli? Že chystáme epizodu 4. na Minecraft. Jo, to chystáme 4. epizodu na Minecraft Survival. Potom chystáme minihry. Ano. A A neřekneme jakou minihru? neřekneme, protože jsme zlí. A potom ještě No. speciál. Jo. Ale neřekneme Speciál. vám na co a za co. Za co jo? Za co a na co. Tak jo. Přesně. Kup mi Far Cry 4 a natočíme speciál. A víš, co bychom mohli? No. Ty bys mohla přijít. No to je jedno. Ale šlo by to se potom domluvíme off kamera. Jdeš? Zamek si nepřipojil, možná tak slabý připojení, ale tak. Ukaž? Že vidíš. Já s tím člověče, že mám zaplý to. To je jedno, a za tím jedu. Jo, pak za tebou přijedu. Tahle M2 je fakt dobrá. Jako, jo, to je 2, ne? M2. No jasně, ale jako druhá úroveň. Jo. M2 je prostě dobrá. Když máš 3, tak to je hrozně neprostřelný proti panzeru, takže jako to máš dobrý. Jo. Člověče, to je tím, že si stavuju z toho luku. Jo, mě tam stojí to PT2. T2? Jako ve směru? No. Jo. Nebo si to aspoň myslím. Aha, to je PZ2. Dělo vyřazeno. Zasáhli náš pás. OK. Nevydrží. Přišli jsme o radistu. Dosah rádia je omezen. Tak jo, mě už to tam připojilo. Dělo je Zase. opraveno, ale už A jsem asi rozflákaný. přesně. No tak, dobře nejsem. OK, tak kde seš? Na mapě? Jo, ještě vidím. Radist. Už tam jdu. Radista jsme na chci. Těve. No, dobrý. Tak, dobrý. Tady je nějaký check, ten myslím, že mám. Jo, to je LTV za 35. Tak, jdu za tebou. To je střední ten tvůj, ne? Jako, Třída, střední. O, tak to kambo vedeme na plné čáře. no. Já vím, kde jsou. Jedeme jim dozad. Pojď. Já bych jel na Bizona, co ty na to? Ten je kde? Ten je někde tam u toho, no to je vlajky prostě, u toho stanoviště. Okay, jeden po něm. Sorry, auto jsem nechtěl. Chudá koutičko, víš, jako to bude bolet? A co jeho rodina? Hej kámo, to není dobrý. Není, ale tak já už dál nepojedu. Tam jede třeba, já No nevím. tam jedou 3 kámo, nebo 4 tam jedou dokonce. A ten Ty vole, ale- ten se jinak vyjíždí, sorry. No nic, akorát proč tam nejde ten cruiser, nevím, prostě rychlej. Sorry, Já ho sejmu, ne. nesejmu. Ale já Víš, jsem on po ti ho něm- vyžeru. Já jsem po něm střílel. No to jsem viděl, ale tak. Počkej, tak jedeme na Bizonka. Akorát bacha na Bizona, protože on jako nemá vysoký damage. To víš, Bizon je Bizon. Jak dlouho přebíjí asi? Cípni šitaři. Do prčic. Kurník. Dobrý. Couvej. To ti dá na jednu ránu. Těsně vedle. Teď dělostřelectvo. Tyjo, tak to bylo ofus. Tak to je dělostřelectvo určitě. No, měli jsme štěstí.
Tak teďka po nich můžeme jet, protože oni zdá se jak rychle nabíjí. To jsou dělá? No teda pomalu nabíjí. No dělá prostě nabíjí, pomalu. Cipni. Tak dobrý. Yes. Saráč. Za výžírku, ale tak. Já jsem do toho chtěl střelit. Počkej. Vyhráli jsme. Tak nic. Ty on tam má jumba, jako První nás takhle. dokončení, 10 lékárníček si děláš srandu. 10 lékárníček, co hodí. Já jsem totiž dokončil misi. Nebo to Prvé tu první, nebo někoho jinou? jo, nevím. Já jsem dostal od něj na zkušenosti pro tu posádku. Počkat, takže World of Tanks. Jdeme další? Jo, akorát je stejným stlumem. Já jsem bejku, taktické jednoce. Jo. Další kamikadze. Zase. Co si OK. dáš? Zase, ty si dáš ten lightweight? No, dobře. Asi. Mně se teďka dobře s ním hraje. Jo, myslím, tahle hra se mě dobře hrála. Jo. Ono to vypadá, že bude trvat trošku díl, tak když se nám za chvilku ozve. Zatím čus. No. Jsme tu zpět a... Kde seš babasy? Tej. Píp, Za tebou. píp, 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 píp. Ups. Člověče, ty bys tam měl mít takový to nový zařízení, co ti hlásí, že jsi třeba blízkou stěny. Člověče. Víš, jako já bys nenarazil. Mám mu střelit do prdele. 50. Já zase nejrychleji. Hej, to ti prostě lákají prostě střelit tam, kam nemáš prostě. Ne, dělám si srandu. A já mám doma kanárka a maxi obra. Kanárka. To je ptáček, ne? Však jo. To jenom říkám, že jestli to ptáček nebo ne. Je to ptáček. A navíc maxi obra sežral kanárka, takže no, zůstane na maxi obra. Takže tady máme PZ2. Jeď, Au. už tam jdeš. Co vám? Máme je. Sejmu To sebe? Poškozený pás. Sejmu. Ale prošla přímo skrz. Už skoro! Je po nich. Sundal jsem ho. Další cíl. Hm, no vejdi, však ti to faka. M2 Light. Teda. Kurník. Jo, tady je. Hodně. Toldíček nám tady zavazí, člověče. Vypadni. Je po nich. Ty výžírko. Poplácím. Počkej, co tady máme? Tady máme poruchu. No tak přijmi ho. Vydá výbuch. Střílej. Au. Máme je. Člověče, ten... Au. Vozidlo zničeno. Já jsem mrtvej. A tak dal jsem si 2 kily. To je pravda. Já si nedám už žádnej. Já jsem tě vyžral. Já jsem slyšel něco jiného. Bože, takovýhle do vojsk. Já se tím podívám Jo. na mobilek. Tady pan Bubbles bude hrát. Ano. Se díváš na mě nebo ne? Já dívám. No, nedívám, ale mám tě danýho. Počkej, člověče. Se trošku bojím. Se neboj. Ale tak já mám málo HPček. A dává Nemáš. velký damage. Co Počkej. dává velký damage? No LTZ-ko. No do prčic. Teda LTVZ-ko. Tak. Než československý tank. Vidíš? 37 HPček. Tak mě to trefilo. Už teď jsem si zapal epizodu na mobil náš. Jo? Tyjo, žádný tank. Jinak můžete se podívat na první epizodu. Vyhráli jsme, jupi, tak dneska mě to teda, no dneska nám to teda jde. O, já jsem myslel o znaky.
účinná palba a zavřít tankista třetí třídy. Mhm. No jsem taky dostal zase. A jdu znova. Takže počkej, já si teďka dám změnu. Počkej, já si dám nepřipraven. Třeba Já se Petruška. podívám na výzkum, ne na služební záznam. Co potřebuji na toho Granta? Granta? No, potřebuješ hlavně tu trojku. A to trochu mám. Tak. Ale se znovu jezdí blbě. No ale stejně musíš s ní tak zpět. Z něho Granta. Jo, ještě přemýšlím, víš o čem? No. Počkej, kde je to? Sověťáka, VNS. Přemýšlím o T60. Ne, o BT2 přemýšlím. BT2. Ta rychle nabíjí a dává celkem dobrý damage. Nesmál. Ok, já si dám BT2. Tak jo, si dám tady toho Tetrucha, nebo jak jsem, no Tetrucha teda. Počkej. Tak, dobrý. Čuče, v jakým tím byl vyroben? Mě zajímá. Detaily o vozidle. 1936. A Tetrach MKI CSF. Jdeme? Jo, jasně, počkej. Jo. Já jsem to chatu odkřížkoval. Mám tě pozvat? No, jo, Počkej, ještě já jsem nepřipraven. Počkej, já jsem nepřipraven. Já totiž nemám to. To. No, takže. Připraven. BT2 jako si beru. Mhm. To je lehkej nebo střední? BT2? No, Lehkej. super. A ta BT2 je jakože fakt super, já ho mám rád. Ne, dobrá, od začátku, no. Když si bereš. OK, já to teďka střihnu a za chvilku se zase nahlásíme. OK, jsem tu zpět. Čus. Ne, jsme tu zpět. Tak, no. Tak, bezva. A jsme na nějaké mapě. Mittengard nebo nějak tak. To je rychlý, jak hajzl ta BT2. Tak když jedeš z kopce. Ale i tak to je rychlý jak kráva. Je, když si to vylepšíš. No tak já tam mám na tom nejlepší motor, víš, abych... No. Šité. Teda žide. Sejmul jsem ho bezva. Nebo mě škrábnul, no To asi na jednu ráno nedáš, to tracha. Někdo řekl tak na 5. Nehrál jste na té trafa. Jasně, ale já říkám jako, když chceš zabít Tetracha. Nebo zničit takhle. My jsme v lolku, že? Vtipni. Ty jedna monstrózní chujovinu. Vtipni, jsem ti říkal. Jo, to má fakt úplně strašně rychlý nabíjení, kámo. Tak jsem ti říkal, že to rychle nabíjí. Jo, sakra, už mám málo místa. Cože, jak málo místa? Odrazila se. Jo, odrazila se. Je poškozen. Ještě jeden takový zásah a je po ní. Počkej, ty máš zásobník. Čekám rozkaz. Jsem mrtvej. Padáme odsud. Tady už nemůžeme Vtipni. zůstat. Žide. Mě zabila. Do prči. Ne! Nevíš, že taky, že zabil ten. Jo. Ten Ragot, jo. To prohrajeme. Ale někdo má M2. Konečně. A to Valajt, do prd. Kennyho hrady, do prd hrady. Do prd Kennyho hrady. 1, 3 kily. No jo, no. Jede šalina. Nevím.
koho se díváš? Já? Já se dívám na jeden, já se dívám na Jana 70. No to díváš obecně. Já to tak překlikuju. Teď se dívám na jako týpka, který se snaží projet mezi dvouma tankama vybouchy. Dobře, někoho víc. Před naší a naší stojí tam babička v koši. Bože. Tako se mi, bože. Nechceš si vzít teďka tu trojku? Se to trojkou jezdí úplně hrozně. Tak jo. Škoda. Nebo bychom mohli zkusit cvičiště. Ale to je jedno. Page 2. Vlastně. Tyjo. Já nechápu. Proč ty trojky nejsou rezaví a proč ty pětky tak jo. To nechápu. To nemůže být tak starý. Trojky musí být starší, podle mě. No, tak záleží jaká, že jo. Takže dáme cvičiště, jak se dává cvičiště, ale neumím. Dáš místo náhodné bitvy, ale jak... Jo, náhodná bitva? Ne, tam, no jak máš náhodnou bitvu? Jo, tak tam je kasárna a... Jasně, ale to nejde asi nikoho pozvat. Jo, No jasně. i když jde, A týmová bitva. Týmový výcvik? týmový výcvik bychom mohli dát. Tak dáme týmový výcvik. Jsem si pracoval. Omlouvám se. Doly. Ne. Či jo? Dej tu novou mapu. Pardubice nebo nějak tak, já nevím. Pouštní No. řeka. Takovou tu českou mapu, jak se to jmenuje? Obstav, horský průsmyk. Není to Ostrava? Plzeň. Plzeň, jo. Kde? To nikdy ještě nehrál, zajímá mě. Já jsem tě nepozval. A No, fogadtatásra nem musíš to. megkaptam. Dehogy majd most megkapod. Dáš Csak jakoby köcsög. bitvu. Ale tam máš jakoby někde... Egy-két fiót a pitvádba. Nebo dole, někde. Jako kdybys chtěl dát bitvu. Já jsem pozorovatel. Én milyen Meg is kapja. fogadtatást fogok kapni? Mindig, mindenhol. Nem Ilyenek. szabad lőni, az egy lövés vagy lövöd. No, a másik kobra. Nemůžeš vyhodit. Jo, vytvořit mapu. Plzeň. Založit. Pozvat. OK, tady vidím. Plzeň, jasně. No mě akorát přetáhneš prostě do toho týmu. Si vyberu zatím jiný tank. Třeba já nevím, toto. Tak, dobrý. Já jsem Já dal VS. Mhm. VS, Snickersko. To vypadá hodně zajímavě. A jdeme proti sobě nebo ne? Tak jak asi, když jsem to začal už. A. Proč nemůžu střílet? Protože se ti načítá bitva. Takže... Turbo. Ale žádný pivo. To všechno vypili ti Němčouři. Co bys čekal? Jej. Ty máš jakýho, těžkýho nebo? Ach jo.
To je takový dvojsmysl. Pane bože. Příště se radši ptej, jakýho máš jestli máš, jaký máš tank. Jaký máš tank, to znamená. No, to moc ne, ale jako předtím. Počkej, tohle je nádraží, že jo? Jo, jasně, myslím, že to je nějaká jako to. Že počkej, tohle je nádraží. Jo, nádraží, tady máme kolečky, jasně. Jasně. Tady mám nějaký vagon. Úplně čistý, jasně. Tohle by to chtěl nějaký český nápis, podíváme. Počkej, je to Tatra? I ten vozík? Čoče, je to Tatra? Jo. To není to úplně promakali. Počkej, takže... Jo, tady máme další Tatry. Tatru, tyjo, to vždycky připomíná nějaký jeřáb. Taky mě to taky trošku jako prostě něco jiného než auto. Ale prostě... Je to tak a tady jsou korby na Hedzera, člověče. Jsem nikdy... To se vyfotím, to je takový zajímavý. Počkej, dáme Včko. Vyfotíme si to, člověče. Nikdy tyhle ty korby prostě na jiné mapě neviděl. I když jako jsou někde, jo. A kde to je? Já ti dám J8. J8 to je. Já nevím, jak to poznám. No víš, jak máš dole tu mapu. Tak víš, jak máš Jčko. Jo, jasně, je. Tak musíš jet na 8 a po Jčku musíš jet. Takže... Ty jsou... Jo, to je hustý. Sice nemáme jako plnou grafiku, ale vypadá to i tak promakleně. Tady máme dál. Podíváme. Máme vyhořelej vagon, jasně. Jasně. Tady máme tvoje stanoviště, mě nezajímá. Co tady máme dál? Já už jsem to objel celý to stanoviště prostě. A i tvoje. Jasně, tady další Tatra. Tady máme další vozík. Tady je další Tatra. No, že jo. Další Tatranka. Počkej, tady máme ten pivovar. Se podíváme. To na jakém to je čísle? F2 nebo 3, nebo 1. Myslím si to, jo, že to je ten pivovar, ale nejsem si jistý. Sakr, tady je další Tatra. Kolik to tady je? Nebože. Tady, jasně. Starší Tatra. Tady máme co? Další Tatru. Další vozík. Další Tatru. Ježiš. Jasně, další Tatra. Bože, kolik tam Já prostě nevím, ale prostě i v kanceláři je Tatra, není možný. To je divný. Hrozně, no tak kde se sejdem? to trvalo, že nechci říkat. Ale, počkej, tady máme něco napsané. Ups, teď jsem trochu naroval do zdi. Zatracený pixel, to nejde ani přečíst. Že... Tyjo, další vozík. Tady toho nějak naspawnovali hodně, ne? To trochu přehnali. No, jako jo. Kde je ten vozík? No vozík vypadá jako takový... prostě to má kolečka a... Nebo budka, já nevím, co má vůbec to. Já myslím, že tam byla Další Tatra. prostě Tatra, no. A další Tatra a další. Tak jo, kde se sejdem? Ti řeknu, kde. Tak jako, tam zrovna ne, tam už jsem byl. Tak dobře, jo, se vrátíme. Sakra.
Čudu. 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 Žerárovtí ukošně prdel. No vůbec. Jasně, ty máš zapnutý. Pojď sem, ty šmejde. Mám cíl. Vole, mě se to dělo nechce natočit. Čau. To není fér. Nepřátelské vozidlo zničeno. Ježiš, kramíš. No tak počkej, teďka ti dám opravdu výrek. Já si myslím, že by pro tohle video to bylo asi všechno. No jasně, ještě ne. Už natáčíme přes půl hodiny a to fakt. Ne, nenatačíme, teprve je to jenom pár minut. No já to vím. Vy tady to vidíte. No vlastně nevidíte. Jo. Já se s vámi po tohle video loučím. Jde. Můžete dát odběr, Automaticky like, zaměření. napsat do komentářů, nebo toto video sdílet. Já se s vámi loučím, zabavil se a čus. Čus.